Co se tady stalo, ty vole? Máte problémy ve městě s parkováním? Už vás štvou modrý zóny a prostě celkově rozvržení parkování od magistrátu? Tohle je budoucnost parkování. Poloviční zabrání parkovacích míst. Uspoření místa, zdvojnásobení kapacity parkovacích stání. Ideální. Ideální řešení. A teď já úplně no, v této sérii budeme hrát jako hlavně reálně. Budeme se snažit jako prostě se snažit hrát co nejvíc reálně, aby to prostě nějak vypadalo, že jo, ten gameplay. Aby z toho prostě tady lidi a diváci měli požitek pořádně, že jo, aby prostě to bylo všechno v pohodě. Co? Topol? Ne, počkej, ne. No to je super, ty krása. To je krása. To jsem si vždycky přál, aby nám rostlo na poli, jako. To jsem si vždycky přál. OK, já to schválně čeknu zase. To s Luxy udělal schválně. To jsi musel udělat schválně, Luxy. To se nestalo samo, že ne. Já teď nevím, jestli chci. Jestli bych chtěl, abys to býval udělal schválně. A nebo aby se to stalo omylem. Ale tady to dál pokračuje, ale tady najednou prostě chlupuje to. Takže čitovec teda, budem zasívat. Čiže čau, já jsem se neček 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího dílu ze třetí série Farming Simulator 19 multiplayerů. Každopádně vás všechny vítám u dalšího hraní Farming Simulator 19 multiplayeru třetí série. Lux tady pilně sklízí pole. Každopádně máme tady teda přijmutý nový hráč teďka od minula, takže ne asi všichni tady teďka budou hrát. Do Synagra tak ještě přibyl i experty teďka. Každopádně nevím, jestli tady teďka experty bude. Samozřejmě ona se v průběhu potom bude přijímat vícero lidí, ale teďka jsem nechtěl přijímat těch lidí úplně nějak moc. Takže vlastně těch lidí je tady celkově teďka 6 nových. Každopádně od minula teda tady farma diváků má 2 pozemky. A my si potom určitě budeme kupovat taky pozemek. Co se týká pozemku, tak musíme mít přes 8 milionů, ale to už se blíží. Já myslím, že až doděláme tuhle tu sklizeň pole, tak úplně v pohodě budeme moct asi si pravděpodobně tady koupit další pozemek, si myslím. Počkej, neříkej mi, že tady zase vyrostla špalda. To není špalda samozřejmě. Ne, to není špalda. Hele, já vezmu ten druhý kombajn a postarám se o tu špaldu. Já vím, že se to asi nevyplatí, ale já nechci zasívat, preventivně zasívat při tom, co vy tady sklízíte. Jelikož předtím jsme tady to měli s tím problém, že to potom různě mizelo. Takže jako radši nechci sít při tom. Jinak bych to určitě udělal klidně, ale jakože po těch našich zkušenostech tady, tak radši bych to nedělal, ty kraso. Tak já jenom tady projedu tenhle ten kousek. Aspoň ho taky vyvětráme i tenhle starší kombajn. To je jenom naštěstí, to je jenom malinko. Či je tady ještě někde špalda nebo ne? Tady jsou jenom kousíčky, co už byly sklizený. A je, no samozřejmě tady máme špaldu. To je doufám všechna špalda. Tak já to tady rovnou Mirkovi vyložím. Teď to bude zajímavý opravdu. Je to pořád nezvyklý, že v těch korunách 355 388 korun. OK. Už máme jako poměrně zásobu peněz, jako máme, ale neutrácel bych to teďka za žádnou novou techniku moc. No nicméně asi teda bude nejlepší teďka se vrhnout do setí. Ale já si myslím, že tam prvně asi budeme muset pořešit vápno. Tak počkej, co si vezmu. Si vezmu tohle zetora. Vápno je v pohodě, opravdu. Tak snad já vám budu věřit teda, no. Takže bychom se teda vrhli do setí, jakože mohli bychom teda teoreticky, počkej teďka. Tamto je ten větší secí stroj, to se bude muset vzít s tím druhým traktorem, ale s tímhle zetorem můžeme asi vzít teda tenhle secí stroj. Tak já si zajdu tadyhle, když tak. Tak. OK. No. Co si zase jen, ty kráso? No, hele, špaldu ne, prosím. Špaldu prosím ne, hele, já si rovnou doplním tadyhle osivo asi a tak. Tady ty kále, tak můžem. No nebo mě napadla jedna experimentální možnost. Jenže to by znamenalo jako mě napadlo sice jakože třeba cibule nebo mrkve, ale to bych pak udělal na menší pole, až bude mít další pozemek, teď asi ještě ne. Tritikál je, to je žitovec, no jasně, OK, tak pohoda. Dobrý, takže žitovec teda, budeme zasívat. Dobrý, máme to v pohodičce, žitovec, ano, krása, tohle bych taky mohl rozložit, to by nebylo úplně na škodu. No a jdeme na to, OK, tak beru Ursuse 100% ty kráso, 100% beru Ursuse to, protože to je fakt jakože špatný, no. Hele, já si to rovnou přehodím na Ursuse.
Teď mám nastavený to makro, je to sice prasárna jak svině, ale jakože aspoň to jde použít. To je ti k ničemu, neubývá ti osivo. Jo, ono když se to takhle drtí, tak ale jo, ubývá osivo. Počkej, ty tam ubylo osivo. To asi jenom hnojivo ubylo záhadně. Osivo ne. To je tak rychlý, že ani pak neubývá jako osivo, jo. Tak ty vole. Jakože ono to normálně funguje, jo, ale osivo prostě pak neubývá. Co to je, kámo, za faily tady? By mě zajímalo. Zasívá to vůbec, jasně, zasívá to normálně, krásně, v pohodě. Dívejte, úplně nádherně. Akorát, no, byl to jediný nouzový řešení, jak to vyřešit, jakože teoreticky. Na mapě je stav roster, no tak to je dobře, ne? To by mělo být v pohodě. Jo, už ubývá osivo, už se to rozjelo. Třeba se to nějak ty vole zaseklo nebo co. Počkej, jak zvládnu to vypnout. A dobrý, jsem to vypnul dokonce. Já to zkusím schválně, se to teď už nepojede. Třeba se to nějak odseklo. O! Ono se to opravilo, už to funguje. Už nemusím používat to makro. Já jsem to asi tak zblbnul, že se to normálně opravilo, ty vole. Tak jo, no jako je to vyřešený, to je hlavní, ne? Profesionálně, OK. To schválně čeknu zase. To s Luxy udělal schválně. To jsem musel udělat schválně Luxy. To se nestalo samo, že ne. Já teď nevím, jestli chci. Jestli bych chtěl, abys to býval udělal schválně. A nebo aby se to stalo omylem. Ale tady to dál pokračuje. Ale tady najednou prostě chlukujete. Tak když skryjuje to, tak pod tím vidím ten žitovec. Co? Ne, já to vidím co? Topol? Ne, počkej, ne. Počkej, proč tam vidím topol pod tím? To není tak vyšlený, doufám. Když nám tam vyrostou topoly s světelem, tak super. Tak to by bylo fakt skvělý, jako. Ne, to určitě jako takhle není, že jo? To byla taková neutrální šedá, to nic neznamená určitě. Se podívat se na mapu, co se kde objevilo, ty krása. Dobrý, tady to pá v pohodě? Snad, počkej, co je tady? Co je jako tohle šedý? To jsou zase topoly, ne? Tf. Tak ještě, že to víme, jako, tak se to dá tomu ještě, jako, než to vyroste nějak zamezit. No, bude to zajímavý, jako. Hele, já si doplním hnojivo a rovnou i osivo. Špaldu naradili topoly, super, ty krása. Pecka. Ale doplníme si osivo. Počkej, já to teďka doplním z téhle strany oboje, že by jo. Počkej, já to zkusím nějak tady vymyslet, počkej. Jo, dobrý, teď už se to chytlo. Kamo zase? Tyva, je to plnění je nějaký divný. Ono se to vždycky stane, když to naplníme, už to zase nechce spolupracovat, ty vole, já to nebudu doplňovat úplně doplná, nebo nevím. No dobrý, já tady mám to makro, tak to můžeme použít zase, že jo. Potom to bude v pohodě, proč je to tak zabugovaný? Ještě, že jsem si nastavil to makro, ty krása. Ty vole, už to povyrostlo, koukám. Musíme potom tam dát ještě ty krása nějaký hnojivo další, protože ať to máme pořádně hezky účinný všechno. To by celkem chtělo. Počkej, mě teďka něco napadlo. Já něco zkusím. Co kdybych dal jako zaměstnance a jemu by mělo ubít osivo teoreticky. Neubývá mu osivo, ale když to máme nastavený, ne? Že mu má ubývat osivo. To tady není zaplý. Ok, ono to neubývá ani zaměstnance. Tak, hele, máme asi zase, počkej, nemáme ještě zase to ještě. Ještě to vypadá, že tady ještě kousek zbývá, jo. Okej, okay. Co tam dělají ty vole? Budu dělat, že jsem to neviděl.
Lux teď bude mít radost, že se mu tady pletu samozřejmě. OK, hele, takže hádám, že mi pořád nepojede to normálně přes Bčko, samozřejmě, že ne. A spát, to zní dobře. Pak se můžeme podívat na formu diváků, jak to tam vypadá. Úplně akorát. Ne, ono nám to vlastně vyrostlo trošku potom, díky tomu. To nevadí, to je v pořádku? To je v pořádku. A na tam tu malou mezírku se asi vykašlem. Koukni na náš stav po půlnoci. Tak já se mrknu. O dobrý, ty vole, 26 mega, dobrý. Tak to je pohodě. Vy jste dostali možná za to, vy jste dostali za... Zase náš nebo zasiláš nebo něco, ne? Když to nějak hodně, ty vole, zase. Ty vole, to jste tam museli mít teda hodně velký zásoby z tý siláže, ty krása. Jako mě pak, my pak asi taky postekáme zřejmě trávu nebo něco. Tento pol už je tu vidět, a je. Jsi spal v traktoru, prej, jo, no. Byl jsem donucený spát v traktoru, prej. To tak vypadá. To bylo pohodlíčko, ty jo. Ty vole, tak teď mi to šlo pěkně do smyku třeba. Ty vole, já se na to podívám, jak to tam vypadá pak. Ty vole, není to tamhle, že ne? Se bojím, že jo. Ty vole, jak já se na to podívám. Kdeže to je? A OK, no to je super, ty krása. To je krása. To jsem si vždycky přál, aby nám rostlo na poli, jako. To jsem si vždycky přál. Ty vole, to bude paráda. Špalda doufám ne. Špalda ne, no, ale teď tady je pro změnu právě tady na tom jednom místečku. Tam máme to poli, super. To byla možná lepší ta špalda. Těžko říct, no. Ani jedno není dobrý. Já se pokusím tady moc to nezničit, ale ono to je asi skoro jedno, no. Zasničit to nepojde, to by mělo, já to zkusím. Asi tam trošku poničím lehce i něco jako v okolí, ale to je docela velká plocha. Zkusíme to pořešit, no, to bude, jo, to je dobrý. Sice tady trošku teda jako poničíme i to, co tady je v pohodičce, ale jako pořád lepší, než tady mít tohle. Jo, on tu už tady Lux projíždí, okej, tak to z toho vybočím zase asi prej. Tak, dobré. Tak, jdeme to tady pořádně umejt. Tyhle tady úplně zašpiněný, ale dobrý. Krásně to jde z toho pryč. Ještě, že máme takhle dobrou vapku. Tak, ještě ten secíř, který budu muset vlastně dosáhnout, jak to je na dva moduly, tak musím ty dva moduly každý vzít zvlášť vlastně. To je super, že jsme si dali tu vapku sem, protože prostě vždycky, než to parkujeme do garáže, tak není problém to umejt, protože to máme hnedka tady. Není to nikde bokem, kdo ví kde. Tady se to tady dá krásně umýt. A myslím, že je to dobrý. Mohl bych jakože umýt ještě Luxe, ale já jsem si říkal, že radši uhnu. Možná, že to bude lepší. Bych tam nepřekážel, jo, počkej, já to budu se zase zaparkovat tady. Tady to asi nestačím, já to budu se celý procouvat asi. Hej, jako, co se tady stalo, ty vole? Asi bych mohl uhnout, co? To bych asi mohl. Pardon, já uhnu jenom. Tak ale musíš vycouvat. Teda vycouvat ne, ale jakože vyjet, abych mohl uhnout. Dobrý. Tak. Jsem se tam pověsil, super. Parkování budoucnosti, yes. Máte problémy ve městě s parkováním. Už vás štvou modrý zóny a prostě celkově rozvržení parkování od magistrátu. Tohle je budoucnost parkování. Poloviční zabrání parkovacích míst. Uspoření místa, zdvojnásobení kapacity parkovacích stání. Ideální řešení. Říkal jsi, ať couval, tak couval. Super. Tak jo, hele, počkej, já jsem se chtěl podívat na tu farmu diváků ještě, ale bych na to zapomněl, tak to si opravdu ukradem tu 12.3 vlastně. Ale já to vezmu to, musíme si tady pak udělat i nějakou cestu, protože ať tady nejezdíme pořád po trávě pak, ale to až expandujeme pozemek. Tak jak to tady vypadá? Schválně, taková menší prohlídka. Farmy diváků, lepší cestu jsem si vybrat nemohl prej. Tak tady jedem na návštěvu. Tak tady je město, jasně. Tak, jak to tady vypadá? Jo, tohle je ten úsek, ten nový pozemek. Takže koukám, že se tady ve velkém pracuje, už tady rozšířili pole, všechno možný, tady je to prvotní pole. Tady toho máme celkem už dost a hlavně je v tamtý části, protože tam v té části, tak ty kráso, máme všechno pokupě tady, co si tady stavili. Takže tady máme hlavně obrovský silážní jámy. Na čemž tady asi ta farma diváků jako ve velkém vydělala. Já pak jako zvažuju, až bychom si kupovali ten další pozemek, že ho i posekáme a prostě budeme dělat i senáž z toho, no. Jo, tenhle taháč je taky hodně fajn a vypadá i dobře, tyjo. Musíme si nějaký taháč koupit, aby byly plné, tyjo, pěkně, tak to bude hodně drsný. To bude hodně drsný zisk z toho. Tady máme ve velkém produkci ty kráso. Tady toho je. Celkem wow. I nějaký ty skleníky a tak dále. Tady nějaký ten přístřešek na vozidla. Jasný.
Krávičky tady taky máme. A potom teda samozřejmě tady máme nějaký síla na doplnění osiva, hnojiva, všechno možný. Tady pěkně zaprasená Scania, koukám. Kravín tady taky máme tenhle stan. To je taky, myslím, že z nějaký z těch modifikací. No a potom, jo, pak je tady druhá část, ty krásno, to je asi, to jste stavili teďka, jako, protože to bylo, už tady bylo minule, myslím, že. A tohle jste stavili, mimochodem, krásnej zhoub, tamhle. Každopádně, tohle jste asi stavili teďka, že jo, to vypadá fakt dobře, tyjo, musím říct. To jste asi budovali teďka. A to vypadá teda jako hodně dobře, musím říct. Tady máme to hezky obezděný, tyjo. Jsou tady různý ty přístřešky. Na vozidla tady se toho vejde spousta, tyjo. Takže na techniku tady je spousta prostoru, tyjo. Hodně pěkný, tyjo. Tady máme stromy různě ještě. Břízky tady jsou. Tady je další takhle přístřešek. Tyjo, hodně fajn. Musíme si pak taky pořádně vybudovat tu farmu, tyjo. To fakt jako tomu bude muset věnovat celý stream, jako tomu budování té farmy. No, tady máme další, tyjo. Jako těch budov je tady spousta na vozidla, což je hodně dobrý, no. To se pak jako hodně hodí. Tady ještě nahoře plácek. Tam se možná ještě potom něco postaví, těžko říct, anebo to může sloužit i na nějaký parkování ještě jiný techniky. No a tady je domek, tyjo, takhle. Co si schválně můžeme podívat, tyjo, jak to tady vypadá. O, takovýhle pěkný domek, tyjo. Pěkná takováhle chatka. Podobný různý domy potom budeme stavět i ve městě, to bude pak hodně zajímavý. Tady všechno, co člověk potřebuje k přežití. Ano, Lux samozřejmě tady určitě bude mít radost z vysavače. Jak jinak, že jo, to je jasný. Škoda, že se nedá nahradit model postavy, protože to by prostě jsme nahradili model té postavy Luxe prostě za ten Lux. To bylo úplně jasný. Takový probhand ve farmingu, ty krása. Už to úplně vidím. A tady, tyjo, máme to, jo, tady najednou strom. To se možná někdo překlik, těžko říct. Ale je to tady hodně, tyjo. Pěkně, pěkně. A já schválně zkusím jednu věc, která si myslím, že platí. I když nevím, já něco zkusím, počkej. Jo, myslím, že tohle funguje. Já, jelikož nejsem v té farmě, tak nemůžu otvírat přístřešky a prostě celkově různý brány a tak dále. Což je super, že to takhle je udělaný. Takže prostě jako někdo z jiný farmy prostě to nemůže otvírat, což je super, protože je to takový, jakože vám tam prostě nikdo nebude vozit, když to máte zavřený, ale jinak je to tady pěkně prostorný, je tady spoustu místa, tady koukám nějaká dílna, jestli to funguje fakt jako dílna, takže hodně fajn, tyjo. Super. Tady koukám, to je, vlastně tohle funguje jako silo, tato budova celá, že jo. Tam máme sila uvnitř, myslím, že, pokud se nepletu. Nevím, jestli tam je i nějaký prostor na vozidla tadyhle. Jo, takhle, OK. Jo, tady se to dá klidně i různě, tyjo, jasně potom překládat, všechno možný. Jo, jasně, tady potom se to dá vyloženě takhle. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Nevím, jestli pak, když to chcete naložit, jestli to můžete v pohodě naložit, kamo takový vězení. Nejlepší je, že vy, když tam vejdete a oni vás zahrnou, tak vy se odsaď prostě nemáte šanci dostat. Prostě to není reálně možný, ale dobrý, tudy to jde. Teď jenom ten Lux tam zavřený. Úplně Lux má smůlu. Úplně Lux tam prostě zavřený v té budově, pěkně. Ono to nejde otevřít. Aha. Tak jsme ztratili traktor a Luxe, Lux tam bude. Nejlepší je, že on, i když se odpojí, tak ona se sejvne pozice, takže on bude v tom místě, že jo, takže prostě, když se vám stane tahle situace, vy nemáte žádnou možnost se o tam aj dostat. Takže je to real, to je cool. Vy když se odpojíte, tak se objevíte na tom místě, kde jste byli, díky tomu jednomu modu. Nefunguje přepínání mezi vozidlama přes tabulátor, ani teleport do stroje přes escape, že jo, takže vy když jste zavřený, tak prostě máte smůlu, jste zavřený. Ale je to real, je to real. Počkej, já jsem tam někoho asi nechal, co? Jednoho člověka jsem vést, tak bych asi jednoho člověka měl odvést, hádám. Já jsem předtím vezl Mirka, že já tam ještě pojedu a podívám se, co se tady stalo. A je. Tak jsme znova přišli o traktor. To se otočí Lux, to bude v pohodě, ne? To nebude potřeba ani asistence určitě. To bude v pohodě úplně, ne? A dobře, no, tak já teda pomůžu, no. Dobrý, v pohodě, krása. Co se tady děje, ty krása? A je. Ne, hlavně ne na pole. jestli nám to necháte na poli, tak to dopadne, ty krása. OK. Jo, to je úžasná pozice, to se bude krásně sklízet pole, ty krása. To bude nádhera. A teď já úplně, no, v této sérii budeme hrát jako hlavně reálně, budeme se snažit jako prostě se snažit hrát co nejvíc reálně, aby to prostě nějak vypadalo, že jo, ten gameplay,
Aby to prostě tady lidi a diváci měli požitek pořádně, že jo, aby prostě to bylo všechno v pohodě. Aby prostě to vypadalo tak nějak dobře všechno. A teď jenom tady tohle. Kam s tím? Hele, ideálně do lesa. Ideálně do lesa. Vozit dříví do lesa je prostě nejlepší totiž. Až to jednou vytěžíme. To je dár, ty krása. Tam lítají stromy všude okolo. Dobře, ale pro dnešní video z multiplayeru Farming Simulator 19 bude všechno. Já vám děkuji moc všem za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. A pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále GameKeepers.cz a nemáte tady náhodou ještě odběr, tak si tady určitě hoďte odběr. Dejte si zvoneček, aby vám mohlo přijít oznámení ohledně dalších dílů, dalších videí. A spal samozřejmě máte všechno důležité v popisku videa, takže tam máte například Twitch, kde živě streamu a plánuju to tam právě každou neděli hrát tady Farming Simulator 19. Multiplayer, takže rozhodně doporučuji se hodit follow na Twitch, pokud tam nemáte ještě follow, a samozřejmě pak máte v popisku videa i odkazy na další sociální sítě, jako je Instagram a tak dále, případně tam najdete taky náš oficiální e-shop, kde si můžete zakoupit naše trička GameKeepers.cz a případně další různé věci, takže se můžete podívat i na náš merch, co máte v popisku videa. No a pak samozřejmě máte v popisku videa i odkaz na Instant Gaming, kde si můžete za výhodnou cenu koupit Farming Simulator 19. No a abych nezapomněl, tak nakonec máte taky v popisku videa a případně pod videem pomocí tačítka přidat se YouTube členství, ke kterému se můžete přidat, a chtěl bych samozřejmě poděkovat všem YouTube členům, kteří jsou už součástí právě YouTube členství, a to zejména Janovi Merdlíkovi, protože to je člověk, který má diamantové členství. Dobře, já se s vámi loučím, mějte se a čau.